Němci jsou favoriti, to si asi všichni uvědomujeme. Na druhou stranu v minulý kvalifikaci jsme hráli proti Holanděnům, ty taky byli favoriti a zvládli jsme to dobře. Takže samozřejmě uděláme maximum pro to, aby jsme tam nějaký body získali a co se týká Azerbajdžánu, tak určitě budeme chtít vítězit. Uvědomujeme si sílu Němců, která je obrovská. A myslím si, že čtyři body by byly skvělý. Zkoušeli jsme na tréninku si na ně něco nacvičovat. Z těch slabin mají málo, ale přece jenom každý tým nějakou tu slabinu nebo tu skulinku má, takže budeme se toho snažit využít. Samozřejmě teď nemůžu říct, čeho budeme chtít přesně využít, protože kdybychom to řekli, tak bychom to pak na ně nemohli využít. Chceme jet uspět a nechat tam všechno a doufám, že aspoň něco odvezeme. Mám naštudovaný všechny hráče, to jsem nepodcenil nic, takže od každého vím, co bych asi měl čekat, ale v zápasech je to jiný a já doufám, že se s tím poperu, když budu hrát. Chceme vyhrávat každý zápas a do každého zápasu určitě jdeme s tím, aby jsme odvedli co nejlepší práce, co nejlepší výsledek. Tak já jsem tam v Hamburku hrál jednou s Hoffenheimem, vyhráli jsme tam 3-1, takže kež by jsme to zopakovali i s reprezentací, bylo by to super.